Mademoiselle, budeš táta nebo Gargamel? Jsem Cumel, repeři, můžete mít moji... Lízí, rád běhám záhonu Petuní, úplně bez oblečení. Rodiče jsou mým chováním poněkud zděšení. Jsem astmatik, kytky mě zabíjejí, jsem hyperaktivní. Beru prášky na spaní, jsem tam se staršími kloky, to dělám. Na dýrkách lesní vývoj se potlouká mezi repere. Držím hrdě, penis mezi zuby, každý modle potřeby. Jsem nabíječ, nebreč, bereš fet, můžeš mě bojet. I když to bude bolet, zkusnu poštát, budu potiše bulet. Pak tůlet, parku na malým párek, transvestitek, v kalhotkách dárek. Tohle je audio room pro tvrdý repery, jako si právě ty a tvůj kámoš. Jsem piskací hračka. Hrajte se se mnou, hrajte se s mou karmou, s mou vnitřní stranou. Chci, aby mě dělal Jackson Raiden, a to každej den. Toboganem do mě jeden, pravda bolí, tak buď upřímný. Silný odvážný MC, tak jsem sklněný, roztáhlý a uvolněný. Není ti blbý chodit na jinou svatyní. Kecám se merár pro všechny tvrdý repery z český scény.